Zdravím všechny, mé jméno je Hendis, já vás vítám u dalšího day vlogu. Dneska máme 23. prosince, zítra máme štědrý den a vánoční nálada furt nikde. Stejně tak jako zabalený dárečky. Teďka máme 2:45 a já jdu natočit nějaký videjko na dnešek. Pravděpodobně půjdu natočit Souseda a v 17:00 vydávám ten song. Je to kompletně hotový, jsem s tím spokojený. Udělal jsem celkem 2 songy. Jeden to byl Hello Neighbor song, s tím nejsem spokojený, protože to je strašně falešný, ale zase je to chytlavý, takže takhle, nemůžu říct, že se za to stydím, ale není to úplně dobrý. Potom ta parodie na ty distrack věci, jako vyvedlo se to, je to zase o krok dál. No a teďka Cuphead song, myslím si, že už je to konečně trochu na úrovni. Další poznatek o téhle super kameře. Mám tady strašnou tmu, ale na obraze to vypadá, jak kdybych tady měl normálně světlo. Fakt bez srandy je tady tma, jak kdyby byla noc. No a jelikož nemám zabalený dárky, tak potom tady mám připravený tohle, ale jako prvního dáme Souseda. Oh shit. Konečně jsem se uráčil jít zabalit ty balíčky. Fakt se nesnáším za to, že prostě prokrastinuju. Buď scrolluju prostě Facebookem, anebo prostě jsem s lidma na tým spíchu, což není špatná věc. Potřebuju se jakého času udělat oraz a většinou jsem tam jenom prostě s lidma, který mám rád, ale i tak je to prostě pro mě v podstatě prokrastinace. Přibližně 3 hodiny potom, co jsem je měl původně balit, jdu na to. Tady to mám teda všechno mrsklý a já vám řeknu, díky bohu, že tenhle vlog vyjde po 24. Já vám řeknu, co kdo dostane schválně. Steam Link dostane máma, což jsem říkal v dayvlogu číslo 308, myslím. Potom tady mám sadu Harlequin a halka pro mýho bráchu. Tady mám potom schovanou hliníkovou figurku pro druhýho bráchu. A tady mám Assassin's Creed mikinu pro tátu. Jdeme balit. Dárečky mám zabalený, co a dobrý, ne? Trošku louko zabalený, ale snad postačí. Tady mám potom pro bráchy a tohle. V tomhle balíčku je takováhle figurka tam je, takováhle, boj, ale asi v 20 vrstvách, takže bude sranda pro bráchu. Takže já jedu teďka momentálně plesknout pod stromeček, který jsme dneska zdobili, a už si dávám bramborový salát, už prostě pomalu, ale jistě začínám cítit ten vánoční vibe. Problém je v tom, že dneska, ačkoliv jsem chtěl zase prostě s někým volat, nebo prostě něco, odpočinout si prostě, dneska budu mít nejpracovitější den, protože už si mít všechno hotový a zítra chci mít ten klid. Já jsem prostě nepoučitelný. Zas takhle pozdě spát. Ok, no to teďka jsem byl na TS-ku s Olem. Zase jsem hrál lolko a zase jsem dneska nic neudělal. Kromě toho, co jsem vám ráno řekl, tak ani jeden day vlog, ani jedno babičiný video. Grafika taky ne. Ta prokrastinace mě strašně moc štve, ale na druhou stranu třeba poprvé za poslední půl rok jsem si dal od YouTube pauzu takovou trochu a jsem nejvíc happy. Každopádně zítra, v ten den, když bych měl trávit čas s rodinou, tak ho stejně jako vy strávím na mobilech, na počítači, protože zítra to chci mít už úplně všechno hotový. Prostě chci. Problém je v tom, že já jsem si usmyslel, že zítra budu streamovat, tak nevím, jak to všechno zvládnu. No každopádně, vy nezapomeňte dát like na tohle video, odběr, sdílet videjko, napsat koment, kupte si merch, tady jste ten úžasný merch, odkaz máte tady. Jede se krásně, uvidíme se zase zítra u dalšího day vlogu, u dalšího videjka, zatím se mějte krásně a čahoj.